Vítám vás zase seriálu Zapaříme a je to u hry Mountain Blade, kde pokračuju tam, kde jsem skončil. A jo, skvělý, teď mi to na chvíli spadlo do Windowsu, ale to mi se znamená, takže já pokračuju a jsem na to docela bídně, potřebuji dobít hrad Alburg, což se mi v minulém díle vůbec nepovedlo. V Sumbuže zkusím někoho získat nějaký další bojovníky. Ne, bohužel. Peněz už taky mi moc nezbylo. A denní trénink dokončen. Vidíte? Měl bych asi spíš teďka se zaměřit na pěchotu. Protože pěchota bude silnější v boji při dobývání hradu. A snad i víc vydrží. Ne jako tam ty... No, jako nájemný jezdce, který jsem si koupil za takový prachy. Dokonce by měly být teď nájemný jezdec. Nájemná jízda 7, jo. Byla strašně drahá, nemám teď vůbec žádný peníze. Zajdu do hospody, podívejte, je tady Baheštur. Konečně, Baheštur, jsem tě našel. Jdi počkat. Sinchr Bahadure. Tvá sláva roste nade všechny meze. I v mé vlasti za horami už máš značný vyhlas. Vrátil se tam, cože? Aha. Vidíte, Baheštur se ke mně vrátil! Bůh, Baheštur! Ti buď chválen, teda co to kecám, prostě Baheštur je debil. Měl bych mu seknout jednu, aby se zpamatoval za to, co mi předtím řekl. Ale to je jedno. Baheštur se určitě v bitvě bude hodit. Je to další bojovník už... Ej! Nechci tady spát za 9 denárů. Každý bojovník se hodí, i Baheštur plesnivej se hodí. A podívejte, stráž. Je velice levná. Tyjo, 141 denárů, vyparchanti. A stavím se v Sumbuže, tam by teďka měli být další bojovníci na vedná verbování. Hrad Alburg není v obležení, což je dobře. Jenom 3 dobrovolníky, to jste se moc nepředali, parchanti. Takže teďka jdu do Rybače. O, 6 dobrovolníků! Tak se mi to líbí. No, družina. Baheštur má jenom 73% života, co pak se mu stalo, chudákovi? Podívám se k hradu Alburg. A, netroufaj se na mě, nájemný piráti, kdybych je vyseknul, tak můžu najmout dalších 7, jenom jsou strašně moc rychlí. Vidíte, jak se hejbou rychle. Jsou jako mor. Hrad Alburg, kolik vás tam je? 24. A je tam Lord Geralt. Jo, Geralt, aha, už jsem se Geralt, jak z toho. No to se mi nelíbí, budu muset udělat 80 členů družinu. Na to asi nebudou peníze. 6 dobrovolníků, už nás je 50, tak se mi to líbí, jde to docela rychle. Ještě se stavím v nějakých vesnicích a bude to všechno v pohodě. Tak jsem v hospodě, co to tady máme? A, stráž, to je docela levná. Nás je 53. Teď se stavíme ještě v Tebandře, Šapeště a ve Slezsku. A třeba někoho naverbuju. Podívejte, denní trénink dokončen. Zvládli si obrance na Vajrik svého pěšáka a nájemného kušníka, určitě potřebuji kušníky. O! Oh! Svým mužům 823 denárů? Pro boha, kolik chtějí prachu? Zbláznili, ne? Podívejte na to. Budu muset jít vykrást nebo vysekat nějaký ty... Nějaký dobytek, abych získal peníze. Ani moc jídla nemám, podívejte. Chleba, med a jablka. Už bude všechno sežraný za chvíli. Hrad Radogir. Tebandra, stavíme se v Tebandře. Je čas zase zpátky dobít hrad Alburg, co to tady je za blbce. Kořistníci, aha. Možná bych to mohl zvládnout i s jistou grupou idiotů. Stejně nemám prachy, takže tam vlítnu a zkusím to. Uvidíme, co to tam vlítlo za osly. S Lordem Geral Gleglablem, nebo jak se jmenuje. Geglat, nebo Gerlglat. Prostě nějaký pičus to je. Každopádně já se tady stavím ve Slezsku. Nejsme sice v Čechách, ale je tady taky Slezsk, vesnice.
Mazenu! Tam si nejsem úplně jistý. Koho naverbuju? Hrad Alburg! A já už se k němu blížím. Zvergiský pěšák. A vergiský veterán. To je tak všechno, co můžu. A ještě ze stráží můžu udělat... Jo. Před hradem Alburg bych mohl chvíli přenoc... nebo před... No, ještě se uvidí. Kolik tam teda mají nakonec bojovníků, by mě zajímalo. V obležení je hrad Alburg. K tomu obležení bych se rád připojil. Ale mohli byste odjet, hoši. Protože tenhle hrad Alburg jsem si chtěl dobít já. Jsou sráči, podívejte na ně. Ty parchanti. Radši odjeďte, ten hrad bude můj. Družina nemá co jíst, no to je skvělý. Budu muset zabít nějaký kravky. A nebo ji zrovna vyplením. Oni mezi tím se pustí do hradu Alburg. Ah, ještě se střety tady. Podívejte na to, to bude peněz. Samec za litra. Hovězí je úplně schnilý, takže to vůbec nemá se smysl ani řešit. Ale vemu ho. Víc toho vzít ani nemůžu. A rozsekám dobytek. A nebo já ho tady zatím nechám, ten se možná bude hodit potom. Teď je důležitý, že už se bojuje v hradu Alburg, kde já se musím přidat. Bohužel jsem mu nezačal připojím se k útoku. Sakra, já se tam nedostanu první. Uhni, uhni, uhni! Musím se dostat nahoru. Co nejrychlejc. Lorde Druly! Ježiš, oni mě vykopli! Vy parchanti! Tam někdo po mě střílí. A už je po něm. Ježišmarja. Dívejte, jak se tlačí ty parchanti a nevypustí mě nahoru. To jo, už to tam je po mně někdo kropí. Ani nevidím, kam střílím přes ty blbce. Já je po něm! Je čas, už jsme se probili nahoru, vypadá to tak. Ne, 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 vůbec, vůbec. Nordský ručišník. Doufám, že to není můj. Vardický, podívám se na to. Jo. Mám tady jenom pěchotu 14. Král Jaroslav tu dokonce je. A tamhle někdo. Zemři! Tak to bylo rychlé vítězství. To bylo velice snadný. Zajímalo by mě, co tím získám. Skvělý. Nemůžu požádat o vůbec nikoho. Jsem nemohl najmout, takže mi to vyfoukli přímo před nosem, takže já jsem celou dobu dělal idiota tady za sebe. No, nedá se nic dělat. Zabiju tu kravku a budu vydělat aspoň nějaký prachy. Podívejte. Dnešní hovězí. A zrovna se stavím v Rivačegu. A tam to hovězí prodám. Nedá se vůbec nic dělat. Kolik mám? Jaký tady mám? Mám tady dnešní hovězí, včerejší. Skvělý.
Možná tam stihnu zajet, ještě, že bude dnešní, jo, ještě pořád dnešní. Myslím, že bych to mohl stihnout, aby pořád bylo dnešní. A vydělat si tak víc peněz! Tak! Jak jsme na tom? No, no moc ne, pořád. Jenom 3 kilča. Nechám si tady nějaký vepřový a tady to na pro svoji družinu. A zbytek prodám. Výborně! Máme 14 denárů a ještě prodám tohle. A zúčastnit se turnaje, mohl bych zvýšit svůj zisk. Což samozřejmě udělám a ten turnaj vyhraju. No podívejte, on mě dal. Chcípni! Zemři! A je po něm. Spadnul docela pomalu teda. Myslím, že jsem u toho červenýho pěkně se zadu. Cože? Jak to, že jsem mu nedal? Nech mi ho koně, ty parchante. Ježiš, to je Matilda určitě. Mám jedinou ženskou, to bude určitě Matilda. Chcípni, Matildo! Už kurva chcípni! Má životu jak já nevím kdo. To byl strážce řádu. Jsem nevěděl, že ženská může být ve strážce řádu. Nebo to je pořád ona, že by ještě nezdechla. Sestra řádu, aha. Dokonce sestra řádu. Nevím, kdo je tady to, jestli to je idiot řádu, ale vydržel to. No konečně, teď jsem mu napíchnul dřevěný meč parchanta. Nic jiného si taky nezasloužil. Je čas vydělat prachy, akorát, že nevím, jako lučišník, jestli si vydělám. No ne, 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 ne. Musím zabít ty lučišníky, co mě docela dávají. Jo, to je moje jednotka, aha. Jo, to je taky moje jednotka. Vždyť já zabiju svoje jednotky, vždyť já jsem úplně blbej. Chcípněte! Ou! Oh. Ty červený parchanti na koních nechtějí chcípnout. Jo, sejmul jsem z koně. On mě zabije! Láj, bunduku, ty zasranej sráči! Ty jsi mě zabil! Jak to, že jsem mu neubral? Ty jsi ho měl napíchnout. Je po tobě! Ani štít ti nepomohl, huchu. Jo, zabil jsem tu modrou svini! Tamhle je další, tenhle lučišník si moc věří, dokonce tam... Ježíši, koněm jsem ho rozjel! A je po něm, provedl si zásah kopím! Ještě aby ne. Teď zabiju tady toho idiota. Paráda. Teď už bývá jenom tady ten blbec. A je po něm. Vidíte to, je to výborný. Rozjedu se tady na tady toho červeného idiota. A projedu s ním skrz... Jako když vykopne... No, to je jedno, jako když vykopnete dveře. Tyjo, podívejte! Ale je po něm! Dokonce mi stihnul dát zásah, ale naštěstí můžu bojovat v dalším kole. A naštěstí nejsem lučišník a budu bojovat jenom proti... Je to... Já jsem proti lučišníkům.
Podívejte, nemůžu se do mě trefit v životě. Bečem do hlavy. A může používat jenom pěstí. A oni, podívejte, tam oni stojí. To je 4 na 4. Neboli free for all. Ale já jsem tu největší borec modrej. Podívejte na to, jenom máchnu a všichni spadnou. Podívejte, tamhle mi fandí Lord. Tak tohle bude rychlá bitva. Počkej, ono to nezabilo, dokonce se mu zničil štít. Ježiši, se mi zase nepovedlo. Dostáváš zranění za 10, kůň utrpěl zranění za 10. No, nesmí mi kůň chcípnout, jinak je tohle jasný. Takže jsem zvítězil! Působí zranění za 173, což je vynikající přímo. Zajím na sebe další killčo. A tamhle je lučišník. Podívejte, uhýbat šípům je ještě jednodušší, než jsem si myslel. Teď mu jednu plácnu a je po něm. Vydržel jenom 28 zranění, to byl úplně nějaký vidlák. Lord Meriga upadá do bezvědomí, takže dokonce jsem sejmul lorda. A vydělal jsem 3980 denárů. A mám tentokrát 8898 denárů. Což znamená, že můžu zajít do hospody a naverbovat tady další bojovníky. A rychle honem odjet. Takže už jsem na to zase líp. Stavím se v Raivadinu a doplním družinu. A škoda toho hradu Alburg, který jsem nedobil. Hrad Vincourt je zase zpátky náš. Takže zelený vládnou. Jenom se pak budu muset rozmyslet, který hrad dobiju. Tentokrát ale půjdu na pěšáky a ne na jezdce. Abych mohl dobývat hrady. Takže nájemný jezdci, promiňte, ale nepůjde to. Když mám varigické rytíře dokonce. Udělám nějaké varigické průzkumníky, protože lučišník se vždycky hodí. A na koněk já kašlu. Dokonce bych jim mohl dát level. Tak. Tak třeba pohyblivost. A železní svalí dám. Já bych to ani moc neřešil. Já tam prostě něco nasekám. Třeba inteligenci a šoupnem ti. Pohyblivost. To je marnit, takže ke štítu ti to určitě dám, železným svalům a zpráva péče o zásoby ošetřování ran třeba. Tak marnit, to bylo tak všechno. A na tady ty dva, bunduk. Mistr k napnutí luku. Mě by zajímalo, jestli to tady funguje i u kuší. Síla k napnutí luku umožňuje v podstatě používat silnější luky každý bod. A ke kuším se to asi nevztahuje. Takže to vidím tak, že mu to udělám jako jezdectví. Nebo jízdní lukostřelba. Ale myslím, že se to zase ke kuším nevztahuje. Co třeba také stopování, určitě se bude hodit. Zatím na to kašlu. Ztrácím s tím čas zbytečně. Zajdem do hospody a najmu si tady strážce karavany. Za 1100 denárů, já myslím, že jich bylo teda dost. Když to bylo za 1100 denárů. A budeme šetřit prachy. Budeme šetřit prachy, aby jsme jich měli co nejvíc. Dokonce bych mohl spravovat tuto vesnici. Mí zvyšuje prosperitu vesnice o 5%. Jako nejschopnější inženýr v družině odhaduješ, že tato stavba mlýn bude stát 6000 denárů a potrvá ti 63 dní. Takže mlýn rozhodně ne. Díky sídlu můžeš vesnici odpočívat a během odpočinku svým vojákům platíš jen poloviční mzdu. Jako nejschopnější inženýr v družině odhaduješ, že tato stavba bude stát 8000 denárů a potrvá ti 83 dní. Nemám dostatek peněz.
Postavit strážní věž. Lítková věž umožňuje vesničanům dříve upozornit na nebezpečí. Doba, kterou nepřátelé potřebují na vydrancování vesnice, se zvyšuje o 25%. Jako nejschopnější inženýr v družině odhaduješ, že tato stavba bude stát 5000 denarů a potrvá 53 dní. Já myslím, že nejsem tak bohatý, abych si to teď mohl dovolit. Až budu mít miliardu, tak si to možná dovolím. Mírová dohoda. Království Svadia a Chanát Kergit spolu uzavřeli mírovou smlouvu. Skvělý. Vyhlášení války. Chanát Kergit vyhlásil válku nepříteli království Rodokské. Výborně. Škoda, že jsme s nima neuzavřeli mír. Docela mě štvou vždycky ty koňáci, jak mě vždycky vojebou ukradou. Mečinu! Musíme něco navrbovat a pak pojedu do Vajžiček. Jo, nenavrbuju nic, škoda. Mrkneme se! Já bych se mohl podívat na hrad Derchios, jak to tam vypadá. Vardy si pěšák na veterán. Jo, a nějakýho průzkumníka jsem chtěl vlastně udělat, aha. No, budeme muset bojovat, aby jsme získali nějaký zkušenosti. Nebo mý bojovníci získali nějaký zkušenosti. Ty budou potřebovat jako sůl. Nějak jsem se tady zasek na mrtvém bodě, protože všechny hrady mají oni. Jsem docela štve, že mi to musí přidělit ten plesnivý král Jaroslav. A hrad Delčios je tady docela nabušený, takže na něj si já v životě nemůžu dovolit. Mají tady kušníka, bojový průzkumník, ostrostřelec, ježišmarja, domobrana. Nevadí, vypálíme i Ibiran. Já myslím, že to bude asi nejlepší, co udělám, vypálit Ibiran. Vypálím všechny vesnice, aby byly úplně v... nevím kde. Samozřejmě to slovo. Jste asi zjistili, jak jsem chtěl říct. 43 karavana. Já myslím, že ty si to rozhodně nedovolí. Na mě vztáhnout ruku. Ale ty zásoby jsou teda ubohý. To, co jsem z tohohle, z téhle vesnice získal, je úplně o ničem. Ani žádnou kravku z toho mít nebudu, žádný hovězí nebude. No. To se nedá nic dělat. Do Rejvadinu je to kousek. A v Tatsaméši se cestou stavím pro zásoby. Království Rejvadin. Zajdeme do hospody a máme tu vymahače výkupného a krčmáře. Strážce karavany. 4 za 800, no dobře, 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 dobře. Je to nějak moc peněz, ale družinu plnou potřebuju. Jo a v Rejvaninu jsem chtěl vlastně prodat ty věci. Jej, to jsem trošku udělal blbě. Bojový průzkumník, 10 bojovníků. Já myslím, že zkusím to cvičiště a zkusím trošku na expicí bojovníky. $960, uvidíme, co z toho bude. A 1000, co pak jsem to prodal? Jo, jednoho vězí. Za 388 jednoho vězí. Se mi líbí, hovězí je docela dobrý. Takže mám zase o něco víc peněz. A stavím se v Rivačegu. Pak vypálím Unidádu a Jajek. Zase jsem dostal zkušenosti. Nájemný šermíř z nich udělám. Se strážce karavany. Nájemný šermíř. Podívejte, nájemný šermíř chce docela dost žoldů. Chvíli tu počkám a už zase jedu. No, moje družina bude
94 člena, což už je pěkný číslo. S tím se budou rozhodně dobývat hrady líp. Zvlášť, když to bude namasená horda. Nájemný kušník, no tak beru vás, že jo, co by ne. Tak, a vypadá to, že máme plnou družinu. Lord Trimbau z království Rodovské byl poražen v bitvě, ale podařilo se mu utéci. Co tady máme nájemný mámoří piráti? Ty radši utíkaj. Mohl bych za ně získat zkušenosti. A, myslím si, že to je nějaký nepřátelský lord. Verček. Jak je na tom Verček? Docela by mě zajímalo, jak bych ho mohl dobít. Tyjo, mají tady docela dost mužů. 358. To by se špatně dobývalo s mých 94 bojovníkama. Ale co, vypálím Čeček. Teď už se na mě nikdo nedovolí. Vidíte? Nemusím se obávat, že by mě někdo vyrušil v drancování vesnice. Všechno to tam nasekám, ale máme tady jenom sušený maso. A uzenou hnusnou plesnivou rybu. A dobytek. Víte, hovězí bude daleko lepší než sušený plesnivý maso. Tak a hurá zpátky do Rejvadinu. Pak vypálím ještě Unideádu. Unideáda. Celková zkušenost získaná během tréninku 1308. Takže. Nájemný kušník. Vargický lučišník. Vidíte, už je určitě lepší vargický lučišník. Tak, moje družina už se začíná pomalu vylepšovat. Můžu se stavit na cvičiště, ale cestou zpátky radši. Uvidíme, co jim to dá těm mým bojovníkům. Když je vyseknu. Sedm stoveček. No. No, osm stoveček. Ne. Zvýšené zboží. Tady prodám ty hovězí. Nějaký sýr nechám tady. Zbytek všechno prodám. Peněz docela dost. Ne, tohle už ne. No, tak už jsem na 10 000. Hospodě bych možná mohl... To ne. No. Zkusíme cvičiště. Tady ty piráty nechytím. Promluvit si s trenérem, počítací zápas proti třem. A mohl by to být třeba vergický pěšák. Potom zase pěšák, potom pěchota. A jdem. Musím je vycvičit. Hlavně musím všechny zabít, abych je naučil. Dobrý. Vetešáci jsou dole. Takže získali zkušenosti aspoň. Ale dokonce, podívejte, průzkumníci. Všichni získali zkušenosti. Když zabiju šermíře dokonce, nebo tady ty borce, to bude lepší. Hlavně, že nemám tyč. Už tu jsou jiný borci. A je po nich!
Byli to trošku silnější, mohl by to získat víc zkušeností. A taky, že jo. Veterán, šermíř, ozbrojenec. A jedem. Všechny vás tři vyseknu. Dokonce mám teďka meč a štít. Ou, co? Takhle hnusně mě zabili. Víc jich dopadlo hrozně. Radši dvěma. Ježiši, styčí. Mě dávají strašný jeby, čím jsou silnější. Výcvik dopadl strašně. Samozřejmě, protože ta tyč s ní vůbec neumím bojovat. Dám to radši proti nějakým tady Bahešturovi, ne? Proti průzkumník. No, rysí pešák. Radši proti pešákům plesnivým. Já zase mám tyč, samozřejmě. Podívejte, jsou na mě tři. Cípni. Sezřežu vás i tyčí. Já vás sezřežu i hovnem. Tak. Teď si procvičíme zápas proti třem pěšákům. Získám nějaké zkušenosti, což je vynikající. A pak se rozloučím s váma. Víte, oni vůbec neubírají, taky proto nedostanu žádné zkušenosti. Cože? Snad mě nezabije takový blbec. No, ježišmarja. Vidíte, malé jsem se nechal zabít takovýma třema vidlákama. Získali nějaké zkušenosti. Takže jak se na to podíváme. Průzkumník. Veterán. Šermíř. No, jak se na to podívejte, jo. Co jsem získal tímhle tréninkem? Úplný velký H. Takže já jdu pryč, rychle, co nejrychlejc, a s váma se loučím a díky, že nás sledujete. Takže se mějte a těšte se na další díl.